Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u 8. dílu Replivu od diváků v rámci 13 000 odběratelů mého kanálu. A po nějaké době se tady ohlašuje hráč Gumpes, byť údajně je to jeho druhý účet. Tahle ta záhra těch několika účtů pro jednu osobu, tam mi prostě zůstane asi záhrou navždy. Proč se někdo expí až na desítku jenom proto, prostě, aby to měl na druhém účtu, nebo vůbec prostě proč se na druhém účtu někdo expí s desítkou. Ale třeba nám to do komentářů vysvětlí. Nicméně, budeme mu tedy věřit, že je to jeho druhý účet. Hráč Gumpes už tady několik, jak poznamenal i v tom e-mailu, který mě posílal s tím replayem, tak několik replayů už má okomentovaný. Všechno to byly samozřejmě parádní prostě hry na, řekl bych, nejvyšší úrovni. No tady si myslím, že by mohl to zkusit, ale možná si chtěl být více jistý, že ta rána projde, ale vzhledem k rychlému reloadu u Super Conquerora, což je hlavní postava tohoto replaye, tak si myslím, že si to dovolit mohl. IS-7 nemá vystřeleno a jde po něm a já bych udělal to samé být IS-7, protože proti sobě tu E5, i ta vana je prostě nejistá s tou penetrací IS-7 a tak raději bych do toho Super Conquerora, který sice má teďka v podání Gumpese, respektive Radar Foxe, jak je, to jeho, jak je ten jeho druhý účet nazýván, tak je zlepšen, nebo respektive ten tank, který nahradil, nebo jedná se o tank, který nahradil to FV-215B, které se přesunulo mezi odměnové, prémiové tanky. A tak údajně by měl být lepší na pancíři a tady vidíte, jak Gumpes dostává neskutečně přes tvář. A teď tedy Ferdinand ho dingnul, ale je na v podstatě polovině svých HPček. Jinak máme tady mapu Bažina. Pro něj nejlepší možný matchmaking, i přesto jsem vybral tenhle ten replay, protože rozhodně ukáže nejenom jeho skill, ale ukáže i to, jak inteligentně to zahrál. Vidíte, že tak skvělý hráč jako on a vůbec se nerozmýšlí. Prostě na tu estovku nabije gold a vůbec nebude řešit nějaké weak spoty, nebo weak spoty, ono i tak musíte mířit i na tu E-stovku, ne že by ten gold znamenal, že pokaždé to do toho tanku prorvete, ale zkrátka tu základní municí by to nebyla taková jistota. To samé je ta E-50, co by se s ním tam otravoval, potřebuje tyhle ty dva tanky zlikvidovat. No, respektive potřebuje, v téhle té chvíli už ani tak nepotřebuje, spíše jde o to, aby náhodou tady neprorazili, přece jenom je tady proti němu 50-120, E50M, všechno se může stát. On tady velmi dobře se vrací, přece jenom za stavu 2-6, není moc co jiného dělat. I když je top tier, i když jsou tady devítky a osmičky, tak musí tady zavalet k té obraně a už tady toho revalorize kuchá. Ten reload je opravdu rychlý, vidíte, že za 6,7 sekundy on nabíjí s Alfou 400, mimochodem určitě tady bude mít vyskylovanou posádku, nepochybuji o tom, že 100% bratry ve zbrani, bude tam mít určitě i nějaký nabiják, možná ventilace, má tady ještě žrádelko, takže vybustované na maximum. Tady tu 140 pěkně trefil, jeho naštěstí netrefila, takže pořád si nechává svých 1300 HPček, které by mu rozhodně mohly být k užitku ke konci bitvy. Tady tu 112 netrefil ideálně. Je to stav 3-7 a tady nepřítel ukáže absolutní, nebo ne absolutní, ale necit pro situaci ve hře, řekl bych. Protože oni tady s kolegou v chatě si zajeli na úplně nejlepší pozici obranou, jakou mohli, kromě tedy toho hrádku, nebo co to tam je, někde na tom K3, ale tam mají to RHMko, takže jemu dělají support, to je v pořádku. Tady 120 na něj může a také toho využila, dala mu za 487, no tak to byl mega roll, no ale tak co se dá dělat, Scorpion G do té věže asi určitě ne. Jinak ten podvozek je pořád prostě prorazitelný, to ne, že ne, ale 120 ho trefila teďka do děla, takže on je teďka s poškozeným gunem, ale za 17 sekund má opravy zase zpátky.
chtěl jsem říci, že ta, že to nepřátelský, že ten nepřátelský tým dělá velkou chybu, že i přesto, že vedl, já nevím, těch 2-6, tak pořád to, ne že pušoval, to je v pořádku, ale strašně špatnou stranou. Například třeba ta 112 tady vyjela, pak tam ten pilot, který tam zahynul do toho nepřátelského kepu, to je úplně jakoby pozice, kterou vůbec nepotřebujete. 112, nevím, co si tady myslela, najela tady jenom, aby zničila možná tu E5, což si ale myslím, že nakonec nebyl úplně ideální trade, protože myslím, že ta E5 měla pár HPček, takže stačilo nabít Hčko a určitě na dvakrát určitě by jej zničilo. Jinak hezká ta trefa do toho vlastního gunu, nevím, jestli od té 140, nebo už si nepamatuju, kdo mu to zničil, tak tady od 120 zase dostal pěkně nařezáno. No a teďka E75 úplně neskutečně to zahaluzí. Přitom má topový gun, no ale stejně ta Gumpes, podívejte se, no ta E75 sice se naúhlovala, ale tohle by mělo projít, nevím, jestli to střílel, respektive jestli to nestřílel moc nízko, si to neměl trošku výš zvednout, každopádně teď zkoušel tu kopulku, vidíte, že prostě ani ten úžasný gun, jak ho všichni vychvalují u toho Super Conquerora, tak ani na tu kopulku to nemusí vždycky vyjít, tentokrát Goldem už do věže E75. E75 opět měla nabít Hčko a Gumpes by skončil, to se ale nestalo, takže má čtvrtý kill a rozhodně nekončí. Tam Ferdinand pěkně do boku, ale nějaký nízký roll 352, co to je, to se mi nelíbí, to mi přijde takové typicky britské, jak u toho devítkového Conquerora. Tentokrát už tedy na damage a třetí rána kapitána. Ferdinand vyřešen, pátý kill, vidíte, že se nehnul tady z toho dolíku. Když máte tvrdou věž, když máte sklopení děla, tak je to ideální pozice, takže Gumpes to dělá moc dobře. Naštěstí, pro něj naštěstí, tam má tu E50M-ko, které tam vyřešilo pak tu konkurenční E50-ku. A tak on má ten zadek jakoby hlídaný, ano, mezi těmi baráky se vždycky někdo může objevit, ale přece jenom to nebezpečí tam není až tak velké, minimálně, že ta E50 s tou T49 by toho dotyčného naspotovali, anebo třeba i trefili. No, teďka Scorpion G tam opět vyjel úplně nesmyslně na cap, 50-120 opět také nesmyslně. To jsou prostě věci, které ten nepřátelský tým naprosto pokazil, ještě navíc ten Type 61 nevím ani kde je, a ručko. Nepřátelé v tomhletom naprosto selhali, Gumpesu v tým měli naprosto na lopatkách a udělali to nejhůře, jak mohli. Každý jakoby najížděl po jednom, ještě najížděli v takových jakoby nesmyslných počtech a místech, že to ani nemohlo dopadnout jinak. Jinak tady pěkně doměří. To doměření u toho Super Conquerora je rychlé, kdo jste byli zvyklí u toho Conquerora devítkového, tak tady je to ještě možná o něco lepší, nevím, záleží, jak byste to pocitově vnímali. Každopádně víte, že náboj už moc nezbývá, má 5 APCR a 3 Hčka. Na to ručko, to Hčko asi ideální, protože ručko žádným pancířem prakticky nedisponuje. Ještě E50M-ka tam něco může udělat. Ha, to byla skoro netrefa, nebo vypadalo tak, když kolem něj proletěla světlice, ale nakonec Gumpes ho trefil a 9. killem zajistil vítězství pro svůj tým. Tabulka k téhleté bitvě rozhodně není pochyb o tom, že Gumpes si ovládl. Tankista hrdina, samozřejmě máme tady ještě Radley Watersovou medaili za 8 kilů, respektive v jeho případě za 9, válečník za 6, samozřejmě velká ráže, ještě aby ne, má tady ještě ocelovou zeď, no a pak tady má Spartana, je to tak, já si to pořád pletu s tím chladnokrvně, ale myslím, že je Spartan. No a pak je tady druhá tabulka, ještě vlastně v té první, jenom se můžete podívat, když to zaskroluji dolů, tak kolik těch nepřátel vlastně potrefil a ten výsledek prostě musel být takový logicky pro něj. No a druhá tabulka, 9502 poškození, 9 kg, 1614 základních expů, takže není absolutně o čem. Tahle ta bitva patřila prostě jemu, ale i ta E50M-ka udělala velmi dobrou práci, takže tyhle ty dvě desítky se skutečně postarali o tu bitvu. A vidíte, že i to oho může být užitečné, byť má nula poškození, ale prostě bylo tam jako taková hráz, takže nepřátelé si jen tak jako nedovolili. No a nakonec toho mohl Gumpes
i těžit. Poslední tabulka ukáže, že i přes nějaké to goldění vydělal královsky prostě 103 000 kreditů čistého, to je famózní. Ještě je 2880 poškození zastavené pancířem. A jinak ta bitva nebyla zase nějaká ultra dlouhá. Vidíte, že něco přes 9 minut, ale za tu dobu nastřílel přes 9500 poškození, což je samozřejmě famózní číslo i s desítkou, natož s jiným dýrem. Jde o to, že Super Conqueror přišel, nahradil to FEčko, jak už jsem zmínil, a řada, myslím si, že jak zkušených, tak i méně zkušených hráčů začala z tohle tanku dělat jakoby takový nějaký ultrastroj, ale osobně si myslím, že se jedná spíše o standardního nástupce té devítky, něco jako máte M103 a E5, i když úplně to srovnání neberte mě za slovo, možná Škoda T50 a TVPčko 50/51, byť se jedná o střední tank. Zkrátka, aby to nějakým způsobem logicky navazovalo, to FEčko s tu svojí věží vzadu samozřejmě nekorespondovalo s tím, co bylo předtím, to znamená ten Conqueror, takže VGčko asi chtělo, aby to více odpovídalo, což se asi povedlo. Neznamená to ale, že by tento stroj byl nějaký neprorazitelný a nepoškoditelný, to určitě ne, ale zase na druhou stranu, když je to v rukách hráče, který ví, co dělá, a Gumpes určitě ví, co dělá, tak mohou ty bitvy i vypadat takhle. V každém případě já děkuji za zaslání tohle replay, takže už to bude asi replay číslo 4 od tohle hráče, ale zkrátka ta kvalita u něj je, tak proč bych vám je neukázal. Dobrá, tak to byl 8. díl replayu od diváků, Gumpesovi díky za jeho replay, no a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů a samozřejmě návodu z vodka. Mějte se.